Americký dolar je bez pochyby aktuálně tou nejdůležitější měnou světa. Jeho postavení vůči ostatním světovým měnám tento rok extrémně posílilo. Jen vůči české koruně za poslední rok dolar posílil o téměř 10%, vůči euru pak za stejnou dobu posílil dokonce o více než 16%. Jak je to ale možné? Neměly by být tyhle obrovské světové měny více stabilní? Jasně, že měly. Takto extrémně silný dolar potápí finanční trhy po celém světě. Jo, i tvoje portfolio. A má velký potenciál poslat celý svět do recese pouze sám o sobě. Ve skutečnosti takto silný dolar je pro nás, Evropany, anebo lidi v Ázii, ještě o kapánek horší než pro lidi v Americe. Takže si povíme, jak silný dolar nutí nás, Evropany, platit více za jídlo, energie, nebo třeba i hypotéky. A jak vlastně hýbe s celou evropskou ekonomikou, včetně Ruska. Pff, vůbec nechápu, jak to, že se o tom nikde nemluví. Ahoj, moje jméno je Ondra a vy vítejte u dalšího investičního videa. Americký dolar je takzvaná rezervní měna. To znamená, že si americký dolar uchovává v rámci rezerv spousta vlád po celém světě. Je to taky měna, která je celosvětově uznávaná a určuje ceny zboží na mezinárodním trhu. Když dolar posiluje, tak ostatní měny slábnou. Dnes si ale řekneme, jak konkrétně silný dolar škodí nám Evropanům, tak si pojďme nejprve vysvětlit, jak jsme se do této situace vůbec dostali. Jak to, že ten dolar tak v poslední době posílil. A je vlastně nejsilnější za několik desítek let. Dolar poslední rok benefituje z kompilace několika zásadních věcí. Ta první je, volatilní akciové trhy. Za druhé to strach a nejistota ohledně celosvětového růstu. Za třetí to jsou problémy v dodavatelských řetězcích. Válka na Ukrajině a rozšířující se energetická krize. No a za páté stále máme po celém světě poměrně velkou inflaci. Všechny tyhle věci samozřejmě nutily a nutí lidi se zbavovat svých národních měn a vlastně vkládat svoje prostředky do dolarů, protože to je stále celosvětově uznávaná měna, je to rezervní měna a samozřejmě to nejsou pouze lidi, nejsou to pouze fyzické osoby, ale taky obrovské instituce a taky vlády, které prodávají svoje národní měny a právě nakupují dolary. Všechny tyhle věci samozřejmě ten obrovský nákup dolaru žene jeho sílu nahoru a pak dolar takto posiluje. Za všechno tak trochu může taky Fed, tedy Centrální americká banka, která vlastně svými kroky tak trochu destabilizuje všechny celosvětové měny a samozřejmě taky finanční trhy. Ale proč by to tihle staří hodní pánové dělali? No protože Fed má za úkol držet stabilitu a zdravou měnovou politiku právě v USA. A asi tam slyšíte právě to USA. Bohužel také v Americe, tak v Evropě řádí vysoká inflace. To znamená, že Fed musí jednat a zvyšovat úrokové míry, aby tuhle inflaci snížil. Jejich odpovědnost je tedy držet inflaci na úzdě, respektive snižovat v Americe. Tedy úplně je nezajímá to, co se stane ve zbytku světa. A to je ten problém. Je taky nutné říct, že úroky byly velmi nízké po dlouhé roky. A samozřejmě díky takto nízkým úrokům ekonomika rostla, tržby se zvyšovaly a samozřejmě takto rostl i akciový trh. Takže je jasné, že zvyšování úrokových sazeb zase naopak bude akciové trhy strhávat dolů. A je úplně jedno, jestli jste v akcích, v kryptu anebo třeba ve zlatu. Hlavní otázka ale je, jestli je dolar vůbec silný, protože on ve skutečnosti není vůbec silný. Právě ta jeho síla tkví v tom, že je silný ve srovnání s ostatními měnami, jako je euro, jen a nebo třeba česká koruna. Protože ve skutečnosti snad všechny vlády na světě v posledních nějakých 15 letech natiskly obrovské množství peněz a tak vlastně zředili ty svoje národní měny. Pravda je ale, že americké ekonomice se v posledních deseti letech dařilo opravdu velmi dobře. Třeba v porovnání s ostatními státy, v rámci Evropské unie. Tedy Amerika zvládá tu inflaci a zvedající se úrokové sazby mnohem lépe, než to máme my tady v Evropské unii. A proto je Amerika aktuálně obviněna z toho, že vlastně dolara celkově Amerika vyváží tu svoji inflaci do celého světa a hlavně tedy do Evropské unie a Ázie. Ono je to tak trochu začarovaný cyklus, protože když FED v Americe zvedá úrokové sazby, tak je musí zvedat i ostatní státy třeba v Evropské unii. Protože kdyby nezvedali ty ostatní státy v Evropské unii svoje sazby, tak by to znamenalo, že jejich měna vůči dolaru bude ještě více oslabovat a samozřejmě kdyby je nezvedali, tak inflace se nikdy nesklidní. Na druhou stranu zvedání úrokových sazeb, jak už jsem tady říkal několikrát, pak zpomaluje ekonomiku a v podstatě drtí biznesy. Takže evropské země stály před rozhodnutím, buď nezvednu úrokové sazby a pošlu svoji měnu vůči dolaru do kytek, anebo zvednu úrokové sazby, zpomalím ekonomiku a zadusím biznesy. Takže ta volba nebyla úplně snadná. Jak to ale vlastně vzniklo, tohle nařčení, že dolar vyváží inflaci po celém světě? A tady to začne být zajímavé. Když dolar posiluje, tak ostatní měny oslabují. To už jsme si řekli. Co to ale znamená pro průměrnou evropskou firmu, která nakupuje v zahraničí? No samozřejmě to znamená, že ty věci v zahraničí, tedy věci v dolarech, jsou pro tu průměrnou evropskou firmu, ať už nakupuje v eurech nebo třeba v českých korunách, tak tyhle věci jsou pro ní mnohem, mnohem dražší. No a když jsou tyhle věci ze zahraničí pro tu evropskou firmu drahší, tak to znamená, že bude tady v Evropě zvedat ceny produktů a služeb. Protože samozřejmě téhle firmě se zdražily vstupy na ten daný produkt a službu, to znamená, že tyhle vstupy, tuhle novou vyšší cenu přenese na nás, na zákazníky. No a dámy a pánové, takhle vzniká inflace. Takže ano, pak ten silný dolar v Americe zvyšuje ceny a tedy i inflaci tady u nás. V Evropě a v České republice. Ale ono to ani pro ty americké biznisy není tak úplně pohádka. Ten silný dolar, když je moc silný, tak škodí i jim. Protože tyhle americké biznesy pak mají nižší tržby mimo Ameriku. Protože spousta tržeb těchto velkých amerických korporátů, ať je to Google, Amazon nebo Microsoft, samozřejmě proudí i od nás z Evropy. Ono zhruba 40% všech tržeb těchto obrovských amerických gantů ať už je to Google, Microsoft, Facebook, anebo třeba i Coca-Cola, proudí právě mimo Ameriku, tedy i z Evropy. A právě díky silnému dolaru tyhle evropské firmy, které jinak nakupují od těchto amerických firm, samozřejmě nakupovat nechtějí, protože už je to pro ně drahé a tím pádem těm americkým obrovským korporacím se snižují tržby a to se projeví na jejich ceně, která klesá. Tohle je změna na ceně akcie Google, tedy obrovského amerického korporátu, který reportoval horší kvartální finanční výsledky, které byly především zapříčiněny i tím, že právě americký dolar byl silnější než obvykle. Firma stržní kapitalizaci přes 1 bilion dolarů a vidíte, že její cena akcie spadla za jediný den o více než 9%. Dnes si ale konkrétně ještě řekneme, jak silný dolar škodí přímo nám v České republice a přímo nám českým investorům, tak otázka, kterou nyní řeší spousta lidí, je to, kam investovat a vlastně jak nastavit svoji strategii, svoji investiční strategii v těchto komplikovaných časech. Skvělým zdrojem pro tyhle otázky je e-book zdarma s názvem Strategické investování během vysoké inflace od partnera dnešního videa aplikace Investown. Za mě vypíchnu to nejdůležitější, na co byste se měli zaměřit, když budete e-book číst. První část je o inflaci, ale tu už jsme tady hodně probírali. Ta druhá část je za mě více zajímavější, protože porovnává výkonnost aktiv během různých recesí a nastavuje různé strategie, ať už jde o investice do vám známého indexu SP 500, do zlata anebo do ropy. E-book však srovnává i výkonnost různých spořících účtů v rámci České republiky a pokryty jsou samozřejmě i nemovitosti, kde mě zaujala jedna informace, že cena stavebních pozemků v České republice po roce 1989 nikdy neklesla a stále roste. Takže si myslím, že každý si opravdu nějaké zajímavé informace z e-booku vyzobe, no a kdybyste si ho chtěli stáhnout, link vám samozřejmě hodím pod video. Když se vrátíme k silnému dolaru, tak tenhle silný dolar má ve skutečnosti dvě odvrácené strany mince. Protože silný dolar pomáhá alespoň virtuálně našim již provedeným investicím v dolarech. Podívejte se, tady mám investici v Apple a můžete si všimnout, že na ceně jsem nějakých 12 plus minus procent nahoře. Ale hned potím si můžete všimnout FX dopadu, což je právě dopad dané měny. Tím, že dolar sílí a já mám vlastně tu danou investici v dolarech, tak kdybych chtěl tuhle investici v dolarech tedy v Apple, prodat a vyměnit i na české koruny, tak vlastně na té dané měně ještě vydělám a to konkrétně 10%. A to je právě pro mě ten zisk na kurzovém rozdílu. A samozřejmě tohle funguje i opačně. Kdyby dolar naopak zase oslaboval a já chtěl tuhle investici prodat, tak byť cena akce může růst, dolar ale oslabuje a já chci prodat do české koruny, tedy česká koruna sílí, no tak já na tom samozřejmě prodělám. Další nevýhoda silného dolaru je ta, že když chcete vlastně teďka nakupovat americké firmy, no tak nakupujete v podstatě za dráž, protože vyměňujete naše slabé české koruny za drahé dolary. Takže vlastně za jeden dolar teďka musíte zaplatit více korun, než jste zaplatili třeba před rokem. Koukejte, před rokem jste za jeden dolar museli zaplatit zhruba 22 korun a dnes za stejný jeden dolar musíte zaplatit něco přes 24 korun. A my jsme si řekli, že právě mezinárodní investoři, kteří už mají teďka zainvestováno v dolarech, na tom měnovém rozdílu vydělávají. To jste mohli vidět právě u Apple. A to je jeden strach, který teďka panuje na trzích, protože trh se bojí, že tihle mezinárodní investoři budou odprodávat svoje aktiva jen aby vydělali na tom silném dolaru a aby vyměnili ten dolar na svoji národní měnu. No a samozřejmě tihle mezinárodní investoři, kteří budou prodávat, pošlou trhy dolů. To samozřejmě probudí další strach, takže lidi budou zase ještě více prodávat. No a jsme v padajícím cyklu. OK, řekli jsme si, jak vznikl silný dolar, co silný dolar dělá Evropě a investorům, ale teďka je, jaká je budoucnost silného dolaru? Co nás v budoucnu čeká? Odpověď je tady docela jednoduchá. Já nevím, to neví nikdo, nevím to já, neví to Warren Buffett a neví to ani Jaromír Soukup. To víte, co může teenagerce zabránit v odchodu na diskotéku? Třeba monok, že jo? Votatík. Nicméně ten krátkodobý předpoklad je ten, že dolar bude ještě o kapánek sílit, protože Fed bude muset zvyšovat úrokové sazby, aby zabránil inflaci. To znamená, že dolar bude ještě krátkodobě minimálně růst. A co to udělá s dalšími ekonomikami a s dalšími měnami, jako je koruna nebo euro, je samozřejmě Fedu docela jedno. A teď si někteří z vás určitě řeknou: No, tak já rychle nakoupím ten dolar a něco na tom vydělám. A upřímně, ani tenhle nápad se mi úplně nelíbí, protože když se podíváme do historie, tak všechny tyhle, řekněme, měnové bubliny časem splaskly. A já úplně nevím, jestli bych chtěl riskovat, že nakoupím zrovna dolar před nějakým píkem a on mi pak splaskne a já na tom dolaru zase můžu velmi rychle prodělat. Protože zde je velký předpoklad, že ten dolar se časem vrátí k nějakým, řekněme, stabilnějším úrovním. Takže bych asi neriskoval a nenakupoval dolar za všechny moje úspory, když je zrovna teďka na několika desetiletých maximech. Pokud však chcete investovat, tak kdy je lepší nakupovat akcie a jiná aktiva, než když trhy klesají. No na vrcholku bubliny bych to asi nedělal. Takže pokud byste se chtěli přidat do naší investorské komunity více než 3000 aktivních investorů a chtěli se dozvědět více o tom, jak začít investovat, tak zrovna teď na Patreon jsem přidal třetí video ze série Jak začít investovat od úplného začátku, abyste při svém investování nedělali zbytečné chyby. Takže na to mrkněte a já se tam na vás budu těšit. Jo a pokud by vás zajímalo, proč jsem odmítl 8 milionů korun, tak mrkněte na tohle video. Mějte se.